Ahoj, vítám vás na takové krátké přednášce o vývoji webových aplikací v Nette Frameworku. Jelikož tady znám docela dost lidí, jak se tak dívám, tak se možná rovnou zeptám, kdo z vás programuje webové aplikace? Ty brďo. A kdo z vás PHPčku? To je v podstatě všichni, kdo programuje tak v PHPčku. Tak to jste na tom stejně špatně jako já teda. Já bych vám něco rád řekl o tom, jakým způsobem může ulehčit programování webových aplikacích Nette Framework. Takže možná se ještě zeptám, kdo z vás má zkušenost s Nette Frameworkem? Jo, tak aspoň pro někoho to bude nové v něčem. Vůbec... Jo, klepl jsem si slajdík. Takže ono vůbec obecně... Proč používat nějaký framework? Proč na programování aplikací něco takového používat? Ten důvod je hlavně takový, že to programátorovi ušetří práci. Za kratší dobu má nějaký výsledek, který je viditelný, je vidět, že se tam prostě něco děje. Ono, u toho PHPčka to bylo dost často takové, že člověk měl nějaký nápad, řekl si, teď bych si něco naprogramoval, napadl ho projekt a když se do toho pustil a zjistil, že po 10 hodinách se tam trápí pořád s nějakýma sessionama nebo něčím takovým, tak to bylo silně demotivující. Takže si programátoři začali vyvíjet svoje frameworky, které jim mají ulehčovat práci. Samozřejmě frameworky se vyvíjejí i v ostatních jazycích a v PHPčku se jich objevila celá řada. Čím vznikl zase další efekt, že v podstatě každá firma, každý měl vyvinout nějaký svůj framework, buď to lepší nebo horší. Takže už bylo něco, co by jim práci mělo ulehčovat, ale zaměstnanec, co nějaký student, přišel pracovat do firmy, tam o 14 dní učil jejich framework, on se to naučil, potom zjistil, že se mu ve firmě nelíbil, šel do jiné firmy. To, co se naučil, tak mu k ničemu nebylo, protože v další firmě měli zase nějaký svůj jiný framework, který mu museli zaučovat a tak dále. Dneska už je situace lepší v tom, že existuje nějakých 5, možná víc, míň frameworků, které se používají poměrně hodně. Takže když pracujete v jedné firmě, tak už je tam velká pravděpodobnost, že budou používat některý z těch frameworků. Když pak půjdete do jiné firmy, tak už můžete uplatnit svoji znalost nějakého konkrétního frameworku. V České republice se asi tak nejvíc používá Zen framework a Nette framework, potom z těch dalších PHP docela ještě hodně Symfony, ty ostatní už spíš trošku míň. Takže naučit se dělat frameworku je i dobrý způsob, jak vlastně se potom nechat dobře zaměstnat, protože když se podíváte na inzeráty, tak dneska hodně často právě hledají lidi, kteří znají tady jeden z těchto nejpoužívanějších frameworků. Stejně tak dá se něco zdedukovat o tom, jaká ta firma bude, jo? Protože jakmile ve firmě používají framework, tak je pravděpodobnější, že tam asi nebudou bastlit a nějakým způsobem nebudete mít z toho trauma, že tam musíte dělat něco, co je pod vaší úroveň a dá se v tom takhle i orientovat na trhu. No, dneska teda se budeme věnovat čistě tomu Nette frameworku, takže najdete ji na adrese nettephp.com, to můžeme se tam podívat. Jaký důvod je vůbec používat Nette framework, proč nepoužívat jiné frameworky? Tak v prvé řadě nemusíte mít strach, že při použití Nette frameworku budete sám jediný blázen, který ho používá. Dneska už na něm běží stovky webů. Patří sem i jedny z těch top nejnavštěvovanějších webů, takže třeba všechny weby, co dělá Internet Info, jako je Root, Měšec, nebo co oni to mají všechno v portfoliu. Vltava LabPress na tom dělá weby Mladá fronta a tak dále. Nicméně to je spíš taková jako výhoda, že si člověk může říct, když budu zhánět práci, tak mě může zaměstnat v nějaké dobré firmě. Ale když s tím webem začínáte, tak je pro vás hrozně důležitý druhý bod a to je, že kolem toho webu je velmi aktivní komunita. Ta začíná obvykle tím, že člověk se učí, má nějaký dotaz, potřebuje od někoho poradit, tak je tady fórum, které asi patří k největším fórum takhle zaměřený na jeden framework v České republice. A ta komunita je velmi aktivní, to znamená, když tam položíte otázku, tak zpravidla během několika minut vám na ní někdo odpoví, buď to lépe nebo hůře, nebo tam můžete rozproudit nějakou diskuzi a tak.
tím pádem se dá i třeba ovlivňovat potom další vývoj toho frameworku. Takže patří sem poskytování podpory na fóru. Taky je tam přímo diskuzní místnost na Jabberu, takže když potřebujete jako trošku tlachat, tak se dá jít i na ten Jabber. Dále ta komunita tvoří nějaké doplňky a rozšíření toho frameworku, takže nemusíte hned všechno programovat, co vás napadne od začátku, ale můžete se podívat, jestli už neexistuje nějaký plugin, který tohle řeší, a můžete si ho stáhnout místo toho, abyste vymýšleli už něco vymyšleného. Komunita samozřejmě taky píše dokumentaci, tvoří tutoriály. To je vždycky běh na velmi dlouhou trať, takže už teďka třeba na webu přímo NetPHP najdete několik poměrně zajímavých tutoriálů. A je vidět, že ta aktivita v tomhle tom jde pořád nahoru, takže si myslím, že to bude čím dál tím zajímavější. No a taky se scházíme na posledních sobotách. Teď zrovna to bylo v Brně před kolika? Dnes je pondělí? Úterý. Takže před třemi dny jsme teďka byli v Brně, jinak se to většinou střídá Brno a Praha. Je to takové neformální setkání, takže tam můžete přijít, i když třeba vás jenom okrajově zajímá tvorba webových aplikací, není to nic takového, že prostě musíte znát nete nebo tak. To je čistě pro lidi, kteří jsou z tohoto oboru, takové setkání u pivka. Obvykle je tam nějaký program, že si promítneme, třeba když někdo vymyslí něco zajímavého, tak to může odprezentovat, zaujmout ti nějaké ostatní lidi, ale hlavně jde o to prostě pokecat, potkat se s lidmi, s kterýma se scházíme a tak. No a nakonec existují školení na NetApp Framework a jsou tam obrovské slevy pro studenty, takže kdybyste měli chuť, tak můžete přijít i na to školení. To by bylo úplně takový ty obecný řeči k frameworku. Proč framework použít? Čem se v ten framework liší od ostatních frameworků? Já bych tady zmínil několik bodů. Nedá se říct, že ten framework vznikl tak, aby naplnil nějaké konkrétní, aby se nějakým způsobem lišil, ale prostě po té době vývoje je vidět v určitých bodech, v čem je třeba zvláštní nebo v čem je jiný. Takže to si potom můžeme ukázat i nějakým praktickým příkladě. Když teda programujete v PHP, tak vám ukážu nějaký konkrétní příklad. Prvním asi takovým nejdůležitějším aspektem je, že ten framework vede k tomu, abyste tvořili bezpečné aplikace. Nebo dobře zabezpečené aplikace. Co to znamená? To je, když se podíváte, skoro každý den je objevena nějaká závada bezpečnostně na nějakém obvykle velkém webu. Velké e-shopy zdaleka nevýjímaje. Obvykle jde o závadu cross-site scripting, což je, řekl byste, celkem banální díra, která vzniká tím, že se tam neošéfují nějaký HTML značky. Ale je to přitom díra poměrně nebezpečná, protože se s ní dá dosáhnout poměrně slušného naboření webu. Třeba minule před volbama na web ČSSD tam nahráli nějaký videa, využili k tomu cross-site scripting, dá se občas takhle na webu kupovat za jiné ceny nebo jim tam nabourat obsah stránek. Takže to je cross-site scripting, pak jsou samozřejmě daleko důmyslnější způsoby, jak útočit na weby. A NetApp Framework používá některé postupy, jakým tohle lze zcela minimalizovat. Takže i když na tou aplikaci nemusíte nějak extra moc přemýšlet, tak ten výsledek by měl být automaticky dobře zabezpečený. Druhým takovým bodem je, že když naprogramujete tu aplikace, když ji programujete v PHP, tak to je jazyk, který má neuvěřitelnou náchylnost k tomu, abyste tam nasekali spoustu chyb, protože on je hodně dynamický, on je hodně tolerantní, takže určité obraty, které by v jiných jazycích vám ani nedovolili tu aplikaci přeložit, tak PHP prostě se tváří, že všechno je v pořádku. Takže zase framework se snaží to PHP trošičku donutit, aby bylo přísnější a aby netolerovalo všechny chyby, které tam můžou vzniknout.
Třetí takový bod by mohl být samozřejmě diskutabilní, ale vždycky, když se vyvíjí nějaká funkcionalita, tak se přihlíží na to, jakým způsobem vypadá to API, jak se ten kód bude používat, aby se to prostě tomu programátoru dobře psalo. To znamená, aby ten kód nebyl příliš ukecaný nebo plný nějakých dlouhých identifikátorů nebo složitějších složitých struktur, takže i ta intuitivní stránka je vždycky v merku. No a nakonec tady mám poznamenáno chytře. Jde o to, že prostě určité záležitosti, ono se někdy říká conversion over configuration, tak nějak, že prostě spousta věcí se dá řešit tak, že buď to budou už automaticky se chovat tak, jak byste očekávali, nebo naopak budou hloupé a vy si všechno budete muset nastavit. Tak ten framework se snaží takovým způsobem, aby šlo všechno nastavit, ale aby to výchozí nastavení už bylo to, které obvykle člověku vyhovuje. Takže, aby když napíšu celkem krátký kód, tak aby ten framework dokázal dělat to, co bych chtěl. No, teď bych to asi nejradši ukázal nějak prakticky, tady tyhle ty body. Ono to v podstatě hodně se to bude motat kolem šablon, takže my se začneme tím, že si vyzkoušíme nějaké šablony. Šablony jsou zdrojem největších bezpečnostních děr, protože především tam vzniká ten cross-site scripting, prostě to, že člověk zapomene escapovat nějaké výstupy, tak tam začíná vůbec to, aby ten framework se dal považovat za bezpečný. Zároveň PHPčko je jazyk, který vznikl jako šablonovací jazyk. To znamená, ten jazyk už sám o sobě je šablonovacím jazykem. Ale je to poměrně dost mizerný šablonovací jazyk, protože proč jinak by v něm lidi vytvářeli další šablonovací jazyky. Takže cílem je zase to upravit tak, aby to bylo čitelnější, než když to člověk napíše čistě v tom PHPčku. S tím taky souvisí vyjadřovací schopnost těch šablon. Prostě když chcete vyjádřit nějaký složitější vztah nebo složitější podmínky na nějaké cykly, dám příklad, máte cyklus nějakých položek, které vypisujete a chcete, aby mezi těmi položkami byla třeba vždycky nějaká čára, ale za poslední položku tu čáru dávat nechcete, tak je to taková věc, která se v PHPčku vyjadřuje docela špatně. Prostě v cyklu zjistit, jestli ten průchod je posledním, není úplně triviální. Takže ty šablonice snaží zvýšit i vyjadřovací schopnost, aby tyhle ty dotazy, tyhle podmínky se tam daly vytvořit celkem jednoduše. No, pojďme na tu ukázku teda. Tak, já tohle to zavřu. Tak. Pojďme na to. Já tu nejprve zkusím, jestli se mi podaří otevřít přímo web frameworku. Takže na stránce download si ten framework stáhnu, já použiju nějakou vývojovou verzi, ať to máme. Ať to máme podle poslední módy, doufám, že tam není žádný bug. Tady existuje ještě verze pro PHP 5.2, 5.3. Ta 5.2 funguje i pod 5.3, takže použiju tuhletu univerzální. Tak, antivirovou kontrolu to prošlo, super. Když otevřu ten archív, tak tam asi nejdůležitější adresář je ten adresář nete, kde je celý ten framework. Je tady ještě adresář nete minified, kde tady je to rozděleno do jednotlivých adresářů a jsou tady všechny soubory, které jsou potřeba. Zatímco v tom adresáři nete minified je to zkomprimováno do jednoho jediného souboru, takže na web můžete nahrát jediný soubor. Já budu používat tady tu verzi kompletní, takže si ji rozbalím na C do adresáře web.
Jo, tak to přepíš. Tak. A ještě se podívám, jestli jsem to, kam jsem to rozbalil. Jo, tady jsem to rozbalil, dobrý. Já si ten adresář vykopíruju, vykopíruju si tady do adresáře Lips, si vykopíruju ten adresář netem. A tady framework bych měl teďka načíst tím, že zavolám soubor Lips netloader, jo, ještě PHP. A jestli mi to všechno funguje, tak by se teďka měl ten framework načíst. Abych vyzkoušel, že se tam něco načte, tak vypíšu konstantu, vypíšu název frameworku, ať víme, o jaký framework jde. Jo, zdá se, že to funguje, super. A ještě si to otevřu ve Firefoxu. Trošku zvětšíme. Výborně. No, když to funguje, tak můžeme vyzkoušet si hnedka vytvořit nějakou úplně jednoduchou aplikaci. Já na tu jednoduchou aplikaci přímo ve frameworku můžu použít adresář, který se jmenuje Skeleton, který obsahuje úplně, bych řekl, základní aplikace, aby člověk, když začne vytvářet aplikaci, nemusel vytvářet furt ty stejné adresářové struktury a vytvářet tam obrázky CSS pro kaskádové styly a images pro obrázky a tak dále, tak je tady adresář Skeleton, kde je vlastně ta základní kostra aplikace. Mohl bych si vykopírovat tu základní kostru aplikace. Já schválně použiju aplikaci trošičku jednodušší, než je ten Skeleton. Použiju tady aplikaci, která je úplně jednoduchá. Nazvu ji třeba demo. A ukážu vám, jaká je adresářová struktura té aplikace. A vy to tam vzadu asi nevidíte, co? Tady to, co je tady napsané. No, vidíte to? Vidíte? Fakt? Tak schválně, co je napsané tady? Tak jo, dobře. Já nevím, jak se to zvětší. No, nevím, nebudu to zvětšovat. Takže toto je adresář. Tady dřív, když jsem měl XPčka, tak tady vlevo byl ten rozbalovací strom. Nevíte, jak se donutí, aby mě to vlevo ukázal? Jak? Jo, ale aby mě to budu muset doklikávat. To jsou pokroky teda. Tak já tady mám nějaký adresář dokument root, v kterém jsou adresáře na kaskádové styly, na obrázky, na JavaScript. Oni jsou, myslím, prázdné, v tom nic není. To je prostě takový ten skeletoňácký adresář. Plus je tady nějaká fav ikonka. Co je důležité, tak je tady soubor index.php a ten nám bude fungovat jako vlastně základní skript, přes který se bude úplně všechno ostatní přesměrovávat. Všechno se nám bude přesměrovat zpět do aplikace v adresáři app. A ta adresáře app obsahuje adresář log, kam se mají ukládat chyby, adresář temp, kam se mají ukládat dočasné soubory, to je všechno prázdné. A jediné, co tady je, tak jsou tady takzvané presentery, možná znáte z jiných frameworků pod názvem kontrolery, je tady jeden kontroler a potom jsou tady adresáře na šablony. Jinými slovy, vycházíme z úplně čisté aplikace, kde je tady řada adresářů, které jsou prázdné a jediné, co něco obsahuje, tak je tady ten adresář presenters a ten adresář templates. No, se na to podíváme. Pokusím se tu aplikaci asi nazval demo, že? Demo / dokument root. Jo, takže když já jsem ji spustil, tak mě to napíše jenom takovouhle větu. Co se stalo? Došlo k tomu, že v adresáři presenter si nějaký homepage presenter. Podíváme se, jak on vypadá. A
Je tu prezenter, který se jmenuje Homepage a má view, které se jmenuje Default. To view udělá jednu jedinou věc, že do šablony, v šabloně vytvoří položku title, do které dá tuto hodnotu, tento řetězec. Pak je tady ten adresář templates, v kterém je adresář homepage, tady stejně tak, jak se jmenoval ten presenter, a stejně tak, jako byl tam ten pohled render default, tak tady je šablona default. Já si zase otevřu v editoru a trošku možná zvětším písmo. A v ní je vypsání té proměnné title, kterou jsem tam naplnil, ve značce H1 a potom vypsání tohoto odstavečku. Tedy ještě tohle to s tím rovnítkem, to je to stejné, jako když jste napsali PHP echo. Jo? Takže toto je úplně, bych řekl, úplně nejtriviálnější aplikace, která jediné, co umí, tak nastavit jednu proměnou a potom v šabloně tuhletu proměnou vypsat. Pojďme si tu aplikaci trošičku zesložitit. Místo toho, aby jsme tady nastavovali title, tak uděláme třeba nějakou aplikaci na sledování kreditového systému. To bychom měli, kolik máme času, to bychom měli stihnout. Tak dáme tam seznam lidí, dáme tam people a people bude pole nějakých studentů. My bychom to pole z těch studentů samozřejmě natáhli z databáze, ale tady to pro jednoduchost vypíšu. Takže kdybyste mi mohli postupně říkat vaše jména, já bych to tam psal. Tak to dáme Zdeněk. Roman. Lukáš. Dominik. Jak? Dominik. Tak, hele, já to tady ukončím, ať se dostaneme dál. Tak, tady jsem vytvořil proměnou people, která obsahuje pole. Stejně tak na straně té šablony budeme mít lokální proměnou people. Takže místo tohoto titulku, tak tady napíšu třeba seznam studentů. A nyní se pokusím ten seznam studentů vykreslit. Tak ho umístím do nějakého seznamu číslovaného. A teďka klasicky v PHPčku by se udělala iterace, to znamená for each people as person. Tady bych iteraci ukončil. A tady bych je vypisoval jako položky li. Takže tu dáme PHP echo. Tak, to by snad i mohlo fungovat. Tohle to je pole, iteru nad ním, vypisuje jednotlivé položky. Mám to dobře? Snad jo. Jo, seznam studentů, tady se mě vypíše seznam studentů. No, mohli bychom to ještě udělat tak, že když člověk nad jménem toho studente podrží myš, tak se mu tady vypíše nějaký title. Takže já napíšu title je, a to bude to, je student. A uvedu tady to jeho jméno. A zkusíme, jestli to funguje. Jo, když nad tím podržím myš, tak je to tady vypsané. A ještě bychom tady mohli dát, že když se na to klikne, tak se spustí, tak se vypíše jako alert, vyskočí název toho studenta. Takže opět echo person. Jo, tady ještě uvozovky, že? Je to dobře, on klik, alert. Jo, to by snad mohlo být OK. Takže dám zase F5 a teď, když na to kliknu, tak mě vyskočí vždycky takové vyskakovací okýnko. Tak, kolik jsem tam udělal bezpečnostních chyb teďka v tomhle krátkém kódu?
Bezpečnostní chyby tam mám. Pokaždé, kdy mám echo, tak mám bezpečnostní chybu, protože jsem neošetřil vypisovaný řetězeč. Jo. Potom je tam ještě jedna taková drobná chybka, kdyby to pole people bylo prázdné z jakéhokoliv důvodu, tak si mě vypíše prázdné ul a to nechci, protože HTML je zakázané vypsat prázdné ul, prostě tam musí být aspoň jeden prvek. Takže bych vlastně potřeboval to celé zrušit v případě, že to pole je prázdné. No, to znamená, mám tady tři docela závažné bezpečnostní chyby, přes které se dá napadnout identita nebo zcizit identita člověka, který tam přijde, který se přihlásí na ten web, podstrčit tam jiné údaje. Prostě je to docela poměrně velký problém. PHPčko na ošetření těch proměnných má proměnou HTML special chars. Protože je to nejdůležitější funkce, kterou potřebujete, tak má takový stručný název, aby to se pěkně psalo. Ještě kdyby tady to bylo v jednoduchých uvozovkách, to už se může stát, to je povolené dát ten řetěz do jednoduchých uvozovek, tak je potřeba u toho volání HTML special chars ještě přidat druhý parametr end quotes, tuším. Tak. A v případě toho alertu víte, jak to ošetřit? Jakou na to použít funkci? Jak? JSON. A i ten HTML special chars nebo... Já to nechám zatím neošetřené, jo? Toto je taková celkem ožehavá záležitost. Ono totiž, když se zjistí, že Zdenek se jmenuje příjmením třeba script alert, haha, což se může stát, že jo, dneska. To by byl nějaký fór, jak volali právě ze studijního domu, že prosím vás, jmenuje se váš syn John uvozovky or 1 = 1 delete větička from students. Jo, jmenuje. Tak to má štěstí. Když to teďka pustím, tak tady se mě to teda rozpadlo kvůli tomu neošetřenému vypisování, ale aspoň jako nejde na to kliknout, tam je to špatně, ale aspoň nevyskočil hnedka ten alert, že jo. Takže tady je to potřeba ošetřit ještě nějak úplně speciálně. Když se na to podíváte, tak ani to ještě nemám tak ošetřené, jak bych to měl mít, ale už ten kód sám o sobě nevypadá úplně nejkrásný. Na to, že to nedělá vůbec nic, tak je to... A na to, že PHP je vlastně šablonovací jazyk, tak je to poměrně dost hrůza. A aby se v tom člověk vyznal, tak to by nemohlo dělat nic složitějšího, než je tady tohle. To už tady je problém se vyznat. Hlavní problém je v tom, že šablony tvoří kodér a kodér není programátor a od kodéra chtít, aby byl odborník na bezpečnostní problematiku a věděl, kam patří HTML special chars a kam s jakýma parametrama a tak dále, je docela šilná věc. Protože samozřejmě kodéři to neví, tak pak ten výsledek je, že ty weby jsou tak nezabezpečené, jak jsou. Pojďme se podívat, jakým způsobem můžeme v Nete frameworku ten zápis zjednodušit. Pokud znáte Smarty, tak tady se používá syntax, která je Smarty velmi podobná, ale má jednu zásadní vlastnost oproti Smarty. Já nejprve ten for each přepíšu do klasické Smarty syntaxe, ale zajímavé je to v okamžiku, kdy začnete vypisovat ty jednotlivý proměnný. Mně stačí totiž jenom vypsat vždycky tu jednotlivou proměnou a skutečně nemusím uvažovat nad tím způsobem, jakým způsobem a že vůbec se má ta proměna escapeovat. Takže ten původní naprosto nesrozumitelný kód, který byl teda ještě navíc špatně, tak se mě teďka proměnil v něco, co je naprosto jednoduché, co je srozumitelné pro kodéra a v čem kodér neudělá chybu, protože tam se nad žádným HTML special a tak dále neuvažuje. A
Mně stačí takovýto jednoduchý zápis a v okamžiku, kdy to teďka spustím, tak už vidíte, že ten výpis je v pořádku. Když se podíváte na ten title, tak i ten title je v pořádku a stejně tak, když na to kliknu, tak se to vypíše tak, jak se to má vypsat. Ta stránka je zabezpečená bez toho, aniž by ten kodér nad tím musel uvažovat. Toto je asi nejdůležitější bezpečnostní aspekt NetApp Frameworku, že nemusíte přemýšlet prostě nad escapováním, to se děje automaticky. Já bych vám ukázal jenom technicky, jak to vypadá uvnitř, když použiju tady oddělám tohleto a dám tady... Ne, já to teda ještě vrátím, abys mi věřil. Jak jsem klikl do té stránky, tak se vyvolal ten, jo. No, já jsem totiž prvně klikl do stránky, abych udělal refresh, takže on ještě předtím se, takže já dám teďka dám F5, jo, a teprve až do toho kliknu, tak se otevře. Já vám to ukážu, jak to vypadá uvnitř na takovém příkladu, že použiju, nevím, kdo z vás to pamatuje, ale existovalo něco takového a jmenovalo se to 1/4 palcová disketa. A proč ho tahám mezi studenty, je ten důvod, že na ní je poměrně pěkně vidět, když se podíváte do zdrojového kódu, jak se ten kód escapeuje. 1/4 palcová disketa uvnitř atributu HTML i takto vypsána se escapeuje tím způsobem, že se použije tady HTML entita. Tím pádem je vlastně ošetřeno i to, že je vypsána v jednoduchých nebo dvojitých uvozovkách. Když se podíváte, jak to vypadá uvnitř toho onclick, tak tady už je použito jiné escapování, které i na první pohled může vypadat, že to je nějaká blbost. Jo? Tady je vždycky quote, lomítka před čtvrkou, zase quote. Vypadá to nějak divně, ale je to správně. Je to prostě ten správný způsob, jak se to má escapovat. Já bych mohl přidat ještě jeden kontext. A to ten, že tady přidáme nějaký skript. A v tom skriptu si do pomocné proměnné třeba poslední si uložím jméno toho posledního člověka, kterého tady mám. To bude zrovna ta disketa. Těžko mu říkat člověka, že? Aha. To bych chtěl ještě ty závorky tam dát kolem toho. Tak to. A teď, když se na to podíváte, tak tady je to vyeskypované zase trošku jinak. Jo, že? Takže i v tom onclick se to vyeskypuje jiným způsobem, než se to vyeskypuje tady. A samozřejmě opět úplně jiným způsobem, než se to vyeskypovalo třeba tady nebo tady. Nicméně kodér nad tím nemusel přemýšlet. Nemusí ani znát, jak se to dělá, ale hlavně nemůže se mu stát, že by omylem zapomněl něco escapovat, protože tohle to se odehrává automaticky. To je takový základní moment bezpečnosti z pohledu šablon. Pak o dalších bezpečnostních aspektech by se tady dalo mluvit ještě hodně dlouho, protože tam jsou další ochrany proti dalším typům útoků, ale to už bychom potom nestihli nic jiného. Zkusím ještě něco k té vyjadřovací schopnosti šablon. Říkal jsem třeba takový příklad, že bychom chtěli, aby ty lidi byly tam vždycky prázdné řádky, jo? Že tam prázdné, jako třeba, jako, že tam bude čára. Jo? Já to udělám takhle trošku prasácky, že prostě tady dám nějaký HR-ko, ale já furt do toho klikám. Zruším ten onclick. Takže udělá se takováhle čára a teďka bych nechtěl, aby ta čára byla za tím posledním, aby byla vždycky jenom mezi nima. Tak já to tady můžu obalit nějakým dotazem if, ale teďka jak ten dotaz strukturovat? Jak poznat, že je to poslední průchod, abych mu zabránil? Vždycky v každém cyklu mě vznikne magická proměnná iterátor, která popisuje nebo umožňuje ovládat aktuálně probíhající cyklus. A na té proměnné iterátor existuje dotaz,
jestliže je last, tak přesně řečeno, jestliže není last, jo. Tak pokud není last, pokud není poslední, tak zobrazíme tady tu čárku. Takže když teďka dám F5, jo, tak už u toho posledního člověka ta čára není. Ještě je tady další možnost, tak se to dá zestručnit, protože nám tady přibude další podmínka a to je ta podmínka, jestli vůbec to pole people obsahuje nějaké lidi, jo, abychom případné prázdné pole vůbec nevypisovali. Tak už tímhletím, že tady přidáváme další podmínky, tak se nám to zase začíná trošičku zahušťovat, jakým způsobem to jde ještě víc zjednodušit. Je tady možnost jakékoliv párové makro, to znamená makro, které má otvírající a uzavírající část, takže ať už je to ten for each nebo ten if, se dá zkrátit do takzvaného n atributu. A ten vypadá tak, že já vlastně vezmu obsah tady toho makra a zkrátím ho do podoby jakoby HTML atributu. V tu chvíli to platí na celý atribut od začátku do konce, takže tu nemusí dávat tu koncovou značku if. Stejně tak to mohu já tady na to li. A opět to platí do toho koncového li. Takže je to opět pro člověka čitelnější ten kód, je to jednodušší ten zápis a když to spustím, tak výsledek je zase ten stejný. Kdybych to pole měl prázdné, tak tam nebude vidět žádný prvek. Stejně tak by se dalo udělat úplně to stejné s tím for each. Tam už je trošku problém, že to už je docela i matoucí, jo? Že když zkrátíte do n atributu cyklus, tak to už může být pro člověka. Já to schválně tady na chvilku si odmysleme, že tady nebude ten atribut, ten li, já ho tam přidám později, tak ten for each by se dal zapsat takto. Jako n for each. Ale to už může být, já jsem smazal i to li, že? Jo. To už může být pro člověka celkem nejasné tady takhle, takže je to asi lepší to uvádět u těch for each samostatně. Tak to dám zpět. No, toto je pěkné, ale my potřebujeme, aby ten člověk byl skutečně proklikávat si na nějakou další stránku, kde zobrazíme třeba, kolik on má aktuálně kreditů, nebo bude moct tam ty kredity editovat. Jenom musím doplnit tekutiny. Hele, kdybyste měli chuť si brutálním způsobem spálit ústa, tak bychom potom mohli skočit do indické restaurace. Díváte se někdo na červeného trpaslíka? Jo? A měli jste někdy chicken vindaloo? Tady v brněnském Táži mají asi to úplně nejostřejší vindalů, to jsem kdy jedl. To se nedá sníst, jako fakt doporučuju. Pojďme to teda oživit. Mám tady seznam lidí a teďka bych chtěl, aby když kliknu na toho studenta, tak abych se dozvěděl o tom studentovi informace. Já si teda vytvořím druhou stránku. Podobně jako tady mám metodu render default, tak si přidám metodu, která bude třeba se jmenovat render credits, a která bude pro konkrétního člověka vypisovat, kolik má kreditů. Tady bude proměna name, to bude jméno toho člověka, a opět do šablony hodíme jednak to jeho jméno, takže asi tady do šablony dám tu proměnou name
A dále hodíme do šablony, kolik má kreditů. Nevím, jak u vás počítáte přesně kredity. Já tady použiju nějaký jednoduchý algoritmus, třeba počet písem ve jméně krát 2. Je to nefér, ale je to nejjednodušší algoritmus, jaký tady můžeme vytvořit. Je to, no. A stejně tak, jako předtím máme tady tu šablonu default.html, což vy tam vzadu nevidíte asi, nebo vy to vidíte, ale tady je ta šablona zvaná default.html, tak já stejným způsobem vytvořím soubor, který se bude jmenovat credits.html, zase v souvislosti s tím render credits. Takže to dám do toho adresáře templates, credits.html. Tak do titulku dám počet kreditů. A teď tu bude nějaká tabulka. Na jeden řádek přihodíme jméno. A sem dám tu proměnou jméno. Zase mám zajištěno, že ta proměna bude správně escapována, nemusím nad tím nějak hloubat a přemýšlet. Tady dáme počet kreditů, dvojtečka. A já jsem nazval kredit, že? Jo. Akorát tady mám ještě chybu. Tady dvojtečka. Tak. Tak tedy, když někdo přijde na tu stránku, tak tady se vypíše takováhle tabulka. Co my vlastně potřebujeme? My potřebujeme, aby jsme zavolali tady tu metodu render credits a přidali ten parametr name. Jak to udělat? Uděláme to tím nejtriviálnějším způsobem. Prostě máme tady nazvaný pohled credits s parametrem name, tak já se vrátím se sem a vytvořím tady klasický HTML tak jako odkaz. Cílem toho odkazu bude makro link, které jenom řekne, že přicházíme na credits, tedy šablona credits bude volána a bude přidán jako parametr, bude přidáno to jméno toho člověka. Není potřeba přemýšlet, na jaké to jde URL nebo jak se to zpracovává. To je věc, která se dá řešit naprosto samostatně. To znamená, i když potom si vymyslíme, že potřebujeme, aby to běželo na těch cool URL a bylo to přesně v nějakém stylu, jak budeme chtít a jak to budeme chtít nazvané, tak to klidně můžeme udělat, až ta aplikace bude hotová, bez toho, aniž bychom potřebovali zasahovat do nějaké šablony nebo vůbec do jakéhokoliv kódu. Takže tady prostě jenom říkám, že běžná render credits a tady jako ten parametr name se přidá ten parametr person. Tudíž, když to spustím, tak lidé jsou už automaticky proklikávací a když kliknu na jméno toho člověka, tak jsem se dostal z Denek, má 12 kreditů. Trošku nehezky se zachoval ten Firefox k češtině. Tak já mu tady dám takovou radu, nějakou content type a bude to text HTML v kodování UTF-8. Teď už to zobrazí dobře. Stejně tak, když budu chtít udělat link zpět na tu původní stránku default, tak tady vytvoříme nějaký link zpět, třeba i s takovou nějakou šípečkou. Tak, nebo tak. A opět použiju tady link. A tak, jak jsem šel na credits, tak teďka jdu na ten původní default. Opět není potřeba přemýšlet nad tím, na jakém URL to bude, to se dá vyřešit až potom. Tedy když to refreshnu, tak tady mám, to vypadá blbě, že? Ty brďo, to až.
No, no, taky nic moc. To je jedno, to je jedno. Zpět a tím se dostávám zase na seznam těch studentů. Dominik, 14 kreditů, slušný. Na disketu to nemá. Zabrat. 10, no, hoši, přidat trošku. Takže takovýmto způsobem se dají vytvářet šablony, abyste měli jistotu, že tam nebude nějaká bezpečnostní díra. Nejlepší způsob, jak neudělat chybu, je nemít příležitost tu chybu udělat. Takže tím, že ten systém to ošetřuje automaticky, tak nemusíme mít strach, že by člověk na něco zapomněl a všechny ty výpisy jsou automaticky ošetřené. Můžeme zkusit ještě nějaký jednoduchý. Já jsem říkal, že to, na jaké URL to jde, jo, že tady se to vytváří na takovou škaredou cestu. Měl bych mít tady program Lupu, aby bylo vidět, na jaké URL to šlo. Jo. Takže to jde na takový ošklivý URL, kde je napsáno name je Zdenek, action je credits. Já si to URL skopíruju a pokusíme se s tím URL udělat něco, aby to vypadalo trošku lépe. Popis všech cest, jaký mají tvar a jak se s nimi zachází, je uložen v souboru Bootstrap PHP. To je jeden z těch souborů, které jsem si nakopíroval z toho skeletonu. A tady je takový řádek, který říká, že když člověk přijde na ten web, tak automaticky bude poslán na presenter homepage a zobrazí se to render default. To je řečeno tady. To znamená, to, že se jde na homepage a default, není něco, co by bylo někde na tvrdo zakódováno, ale to já říkám tady tímhletím příkazem. Já si ten příkaz zakomentuju a místo toho použiju trošku jiný. Přidám object route a abych vysvětlil, jak to funguje, tohle to je to aktuální URL. Můžeme si odmyslet tuhle tu část, která je vždycky pro všechny URL stejná, takže ji smažu. A my tady máme nějakou cestu, kde je parametr name, obsahující to slovo Zdeněk a pak nějaká action. A já bych chtěl, aby to bylo na cestě, která se jmenuje třeba kredity, lomeno a jméno toho člověka. Tak já tady napíšu masku, že to bude kredity, lomeno a tady bude ten parametr name. A když někdo půjde na tuhle tu adresu, která vyhovuje této masce, tak se dostane na presenter homepage a dostane se na tu, bude zavolána ta metoda render credits. Obdobně vymyslím nějakou adresu, na které bude uveden ten seznam. Tak dejme tomu, že to bude seznam. Což odpovídá presenteru homepage a tam se to jmenovala ta metoda default. Tak tímto způsobem si řeknu, jak chci, aby ty URL vypadaly. Já tady klidně použiju i tu původní adresu, aby mě fungovaly už dříve zaindexované URL, které už třeba jsou v nějakém vyhledávači a nechci přijít o ty původní adresy. No a teď se můžeme podívat, jakým způsobem to bude fungovat. Když já teďka přijdu na tu starou adresu, která má tenhle ten tvar, tak se mi objevila nějaká chyba, to nevadí, to byla jenom otázka času, ale zase, když se na to podíváte, tak to je ukázka toho bodu, že ten framework se snaží o to, aby vaše aplikace byly bezchybné. Když se tam objeví nějaká chyba, on je na tohle poměrně striktní, to znamená i chyby, které standardně PHPčko nepovažuje za chyby, on je vyhodnotí jako chyby a upozorní na ně, že vyhodí takovouhle červenou blue screen a
Je tady výřez toho kódu, kde došlo k chybě, je tady označený přímo řádek. Pro programátora je obrovská výhoda v tom, že už je tam už kolikrát stačí jenom ten jeden pohled, jenom to, že mu to tam blízkne a že už ví, jo, kolikrát ho to trkne. Když ho to netrkne, tak netrkne, ale když ho to trkne, tak je to samozřejmě super. No. Tak mě to teda trklo. Já jsem tady zapomněl použít ty lomítka, tady tohleto. A teďka už by to mělo být snad dobře. Takže ještě jednou otvírám tu původní URL, která tady byla v tom znění name Zdeněk action. A když se podíváte, tak automaticky jsem byl přesměrován na adresu v té nové podobě, kterou jsem si zadal. Takže takové to SEO chování, to znamená podporujeme staré URL a vždycky 301, aby vyhledávače přinášely PageRank, přesměrujeme na nové URL, tak řeší ten framework vlastně automaticky, nemusím nad tím žádným způsobem přemýšlet. Podobně, když teďka kliknu na zpět, tak zpět vede na tu adresu, jak jsem si nově nadefinoval, že to bude lomeno seznam. No a samozřejmě všichni ostatní lidi teď zase míří na tu adresu vždycky kredity a jméno toho člověka. Takže to, jakým způsobem bude vypadat ta struktura URL té aplikace, si můžu vymyslet klidně, i když aplikace už je hotová, což je kolikrát nejpříjemnější, protože v tu chvíli fakt vím, co ta aplikace všechno bude obnášet, co všechno má dělat. A na jednom místě si ty URL nastavím a tím se mě v celé aplikaci vlastně přegenerují nové cesty, aniž bych potřeboval zasahovat kdekoliv do šablony nebo do kódu té aplikace. A můžu klidně to udělat tak, aby byly podporovány ty staré URL, ze kterých se automaticky přesměrovává 301 na URL nové. Protože ještě máme pár minut času, tak já bych tam udělal, aby do toho nemohl lézt každý, tak bychom tam mohli dát nějaký formulářík jednoduchý, nebo na zabezpečení asi je, tam, co tam dáme? Dáme tam nějaký formulářík, aby se mohl, co by mohl dělat, co dělávají formuláře? Dáme tam formulářík jen tak. Jo, to bude, jasně, dáme tady pod ten počet kreditů formulář, kde je možnost to reklamovat, prostě napsat nějakému učiteli, jakože to je divný. Jak se vytvoří formulář? No, asi prvně teda zruším tu lupu. Ano. Tam, jak jsme tvořili tu adresu a bylo tam napsáno to kredit, slomeno, a jo, tam, jak je tam napsáno to name, ta adrese? Ano. To bere konkrétně jenom ty 4 jména nějak, nebo nic takového, nebo co to dělá tady? Tady ten parametr name odpovídá, protože to míří na homepage a na credits, což vlastně odpovídá tady té metodě credits. A ona má parametr name, tak to je ten parametr name, který ona dostane. On je tady zapsaný v těch ostrých závorkách, jakože to je prostě parametr. Takže tam na to místo bude umístěno, nebo tam bude očekávána hodnota parametru, který si přidá této funkci. Poté se naplní do šablony a podle něho se spočítají ty kredity. Prosím? Že bychom to třeba omezili, aby nám tam... Že by třeba jméno muselo být jenom alfanumerické znaky, jo? Tak by se to dalo sem jako regulární výraz. Takže třeba, že jméno je A až Z 0 až 9 plus. Jo? Takhle bychom omezili, že name musí být. Tak aby nám to prodalo konkrétně ty jména, které tam máme a to ostatní by to hodilo teda chybu nebo na začátek stránky nebo něco takového, nebo se teď bude dělat? Kdyby, tak to by bylo asi nejjednodušší udělat už v rámci té aplikace, že když bych třeba tady zjistil, že přijde mě někdo, jehož jméno není v databázi. Kvůli přehlednosti, jestli by se zrovna už tam nějak řešit nebo prostě tady by se vložilo přesměrování, že to teda je špatně. Dalo by se to samozřejmě řešit i na téhleté úrovni, že by se tam ošetřili jenom určitá jména, ale to je takové, většinou jako URL se očekává, že vezme všechny jména a teprve pak se v databázi zjistí, že to jméno tam není. Takže by se udělalo tady, by se zjistilo, jestliže jméno není v databázi, jo, já to napíšu jenom, jestliže není jméno v databázi,
tak bude následovat třeba redirect na, zpátky na ten seznam, a to default. Jo, třeba tímto způsobem. Nebo by se zobrazila chybová stránka. Spíš by se tam dalo zobrazení chybové stránky, jméno neexistuje, nebo neoprávněný přístup, nebo něco takového. Což by se řešilo vyhozením výjimky. Takže pokud bych chtěl, tak vyhodím výjimku but request exception a tím bych vyhodil všechny přístupy třeba s parametrama, které jsem nenalezl v databázi nebo mi nějakým způsobem nevyhovují. Ano. Jak používáme v té routě, v těch špičatých závorkách název name, je důležité, aby se ta proměna tak jmenovala stejně jako ta v té funkci, nebo ano, to je prostě ano. Jediná proměna? Podle toho je to spárováno. A ona i původně v tom URL, ještě které bylo jako takové to necool, cool je svěží, že? Takže to bylo nesvěží, jak je nesvěží? No prostě... To povadlé URL, tak i tady se to jmenovalo name, jo, a to bylo taky vzáno, bylo to vzáno nebo vzito? Vzato právě tady z názvu parametru name. Vlastně to můžeme i vyzkoušet, kdybych já tady dal name x třeba, jo, tak to stejně tak pojmenuju name x tady. A bude to opět fungovat stejným způsobem. Takže dám zpět, jo, dám tady jméno a opět to běží kredity lomeno Lukáš. Kdybych tady použil třeba znak tečku, která momentálně není povolená, tak jsem byl přesměrován na to URL, protože taková, na ten seznam, protože taková URL vlastně neprojde. Jinak tady s tímhletím, s těma routama, no já už tu nechám name x, s těma routama se dá poměrně hodně čarovat, tam se dají dělat dost šilné věci a je to trošku takové voodoo, jo, ale jenom pro zajímavost interně to funguje tak, že se každá ta jedna routa přimění na jeden regulární výraz. Takže když vytvoříte třeba 10 rout, tak to odpovídá tomu, jako kdybyste přidali do HTACS 10 řádků rewrite, s tím, že ten zásadní rozdíl je v tom, že ono to funguje tohle i druhou stranou, to znamená, že se podle toho i ty adresy potom tvoří. Tam se pak dají uzavírat třeba části, které jsou nepovinné, takže vy třeba si řeknete, že to Y, že to bude kredit i kredity, tak si to takhle uzavřete do hranaté závorky, v tu chvíli ta část bude nepovinná. Nebo můžete třeba celé, že to lomítko a to name X, že bude třeba nepovinné, tak se to dá tímhle tím způsobem uzavírat. Nebo budete chtít, aby na konci mohlo být třeba tečka HTML, takže to půjde, i když nakonec přidám tečka HTML. Já na to opět pustím tu rupu. Takže když tady vyberu si Zdenek a připíšu tečka HTML, tak tahle URL bude akceptována, ale je to pryč, protože 301 jsem byl zase přesměrován na tu jednu kanonickou variantu. Prostě pokud na jedno URL vedou dvě možnosti, jak se tam dostat, to znamená s tím .html nebo na bez, tak on vždycky přesměruje na jednu adresu, aby se vám prostě netříštil page rank. Kdybyste chtěli, aby to .html bylo nepovinné, ale přitom, aby to bylo jako ta preferovaná cesta, aby to bylo to, kam se naopak přesměruje, když to tam neuvedete, tak se tady na začátek dá tuším vykřičník, čímž obrátíte preference. Takže teďka obráceně, když kliknu na to Zdenek, nebo Zdeněk bez ničeho, tak se zase dostanu. Tak teďka jsem se dostal do nekonečné smyčky, no, protože on samozřejmě očekává potom, že to je součást toho jména. Takže takhle by to udělat jednoduše nešlo. To už by chtělo trošku líp promyslet. Nevadí, já půjdu dál, abych se dostal ještě k tomu formuláři. Tak bychom mohli dát třeba právě tady pod to počet kreditů. Tak řeknu, že tady bude nějaký formulář
Který bude k čemu? Jak my jsme říkali, k dotazování na kredity. Jak by se to řeklo anglicky, dotazování na kredity? Ask form? Asi jo. Tak dáme tady prvek, který se jmenuje ask form. Já začnu tím, že ten prvek uvedu nejprve v šabloně, protože tak to obvykle je, že ten prvek prostě někdo, kdo vytváří návrh té stránky, tak to navrhne v nějakých wireframech, kodér připraví šablonu, kde má být ten formulář. Když ta šablona se bude vykreslovat, tak dostanu opět chybovou zprávu, že neexistuje komponenta s názvem AskForm. To je logické, protože já jsem nikde nedefinoval, co je komponenta s AskForm. Tak se vrátím zpátky sem a řeknu, až bude štít po mně komponentu AskForm, tak zavolá se metoda createComponentAskForm a když se jmenuje createComponent, tak jejím úkolem je prostě vytvořit tu komponentu AskForm. Tak to bude nějaký formulář. Do toho formuláře přidám textový prvek, třeba name, tam se dá například jméno toho učitele, jméno. A dále tu dám nějakou text areu, kde bude nějaká poznámka, nebo vzkaz to nazvu. A nakonec dám add submit, tedy odesílací tlačítko. A ten vytvořený formulář metoda vrátí. No, takže jednoduchý formuláři, kde jsou tři textové, nebo dvě textové a jedno odesílací tlačítko. Když teďka dám znovu F5, tak už tady ten formulář mám. On je tady poměrně blbě vizuálně vidět, ale tak kdybychom si přidali jednoduchý kaskádový styl, který bude mít za úkol TDčkům a THčkům dát nějaký slabý odstín, tak by to možná mohlo být i vidět. No, moc ne, co? Ale jo, to bude stačit takhle. Takže vidíte, že tady mám ty dva prvky. Když dám odeslat, tak se nestane nic, protože jsem zatím nedefinoval, co se má stát. Tak nadefinujeme, co se má stát, když je formulář odeslán. Tak řeknu form on submit, takže při odeslání bude zavolán callback metoda, kterou nazvu form submitted. Tuhle metodu musím vytvořit, je to metoda aktuálního objektu dis, takže tady vytvořím metodu form submitted. Bude jí předán ten formulář, který byl odeslán a mohu udělat to, že třeba ty data uložím do databáze nebo něco s nimi udělám. Já s nimi udělám jenom to, že ty data vypíšu na obrazovku metodou dump. A zavolám exit, jenom proto, aby jsme viděli, že byla tahle metoda zavolána, aby to mělo nějaký vizuální efekt, že se něco stalo. Tudíž znovu dám odeslat, jo, a máme tady výpis, že tady máme políčko name, které je prázdné, a políčko node, které je prázdné. Což samozřejmě není úplně asi ono. Bylo by to lepší, kdyby tam byla validace, aby člověk musel vyplnit to jméno, aby tam vyplnil nějakou poznámku. Budeme chtít, aby ta validace fungovala na straně klienta, to znamená, aby hned, jak to člověk nevyplní, tak mu vyskočilo okýnko a řeklo, že to je špatně, že musí vyplnit to jméno. No a samozřejmě nutnosti vždycky validace na straně serveru. Tady nemusíme mezi těma dvěma validacema rozlišovat, protože tady se použije vlastně jeden metajazyk, který bude fungovat jako validační pravidla na obou stranách. Tudíž přímo nad ten text hnedka píšu add rule, přidej pravidlo, že form musí být vyplněn.
pravidlo form field říká, že to musí být vyplněno a když to nebude vyplněno, tak se zobrazí zpráva zadejte, prosím, jméno. Úplně to stejné udělám add rule. A tady dám za nebo něco nám vzkažte. Tak. A teďka už to mám s validačními pravidly. Tak mě bude stačit. Já se znovu přijdu na tu stránku toho formuláře. Zkusím, jak to funguje, dám odeslat a vyskočí mi zadejte prosím jméno a ten kurzor se mě dá na to políčko se jménem, tak já napíšu třeba Pepa. Teďka něco nám zkaže, tak ještě musíme vzkázat. Takže kredity nesedí. Je jich málo. A teďka, když dám odeslat, tak už je to odesláno a získal jsem pole, kde jsou právě ty dva prvky name a node, tak jak jsem si je pojmenoval při definici toho formuláře, jo, name a node. A oni obsahují tady tyhle ty, kde pak mám ten výstup, tady tyhle ty prvky, které jsem tam vyplnil. Proč vůbec používat framework na dělání formulářů? Já tady na to mám možná takový ještě slajdík, tak když už to mám, tak ho, jo. Takže když vyplňujete ten formulář, potřebujete vidět, jednak vy potřebujete udělat nějakou tu validaci. Ono z pravidla, určitě to znáte, prostě deadline klepe na dveře, tak vy tam dáte tu validaci na straně klienta s tím, že je to potřeba teďka rychle odevzdat a až bude chvilka času, tak tam doděláte validaci na straně serveru, ona pak chvilka času není nikdy, takže takhle se množí díravé weby. Z pravidla je to aspoň ta validace, ať jsou vyplněné ty položky. Teďka kolik webů určitě jste narazili, že pokud je tam, že musí být vyplněná položka, kolikrát stačí tam pouchnout pár mezer a on je spokojený, že tam má něco vyplněného. Nebo naopak může dojít k situaci, že někdo omylem třeba tam zadá mezery a třeba do hesla a najednou se stane situace, že on se zaregistruje nebo se přihlašuje s mezerou v hesle a ani si to nemusí uvědomovat. Takže chce to myslet na takové věci, jako že byste měli třeba ořezávat mezery u těch textových políček. U těch formulářů je to strašně jednoduché. Jo? Já tady přidám schválně formulářové políčko a teda formulářové políčko s heslem password. A teďka, když se uživateli objeví takovéhle nějaké políčko, kde má dát heslo, a teďka on to heslo dostane, mu dojde mailem a on jak to chytne, tak může se mu úplně klidně stát, že s ním chytne nějakou mezeru, která je zatím, jo? Třeba já tady chytnu to zpět, no, takhle ne. A teďka nějaká mezerka, jo? A teďka on to tam skopíruje a teď nevidí, že to poslední je mezera, protože je to prostě černá tečka, že jo. Tak v takovém případě, když dojde k té situaci, že ten uživatel se zaregistruje, má v hesle mezeru a vy to neořeznete a potom je přihlašovací formulář a tam už to ořezáváte, tak ten člověk v podstatě nemá šanci se přihlásit a potom už na ten web, na který je jednou zaregistrován tímto způsobem. Takže vždycky to chce ty mezery ořezávat. Kolikrát to prostě si člověk nevšimne, jo, že tam má mezeru a nemá žádnou možnost si toho všimnout, takže je slušnost mu ty mezery ořezat, aby tam nevznikly nějaké nepříjemnosti. Dále je potřeba zkontrolovat, to je nejčastější věc, uděláte web, všechno vám funguje, paráda, dáte to na ostrý server, dojdete za týden a zjistíte, že databázy se vám dávají lomítka, dvojují se lomítka, před uvozovky se dávají lomítka, protože prostě na tom ostrém serveru jsou zapnuty ty magické magic quotes. Klidně to může být tak, že vy, když to tam nahrávali, tak to zapnuté nebylo, ale prostě po týdnu tam něco updateovali na serveru, zapnuli to tam. Takže zase potřeba přemýšlet nad tím, jestli jste všechny tyhle ty magické úzovky odstranili. Když to píšete ručně, ten HTML kód, ručně validaci a ručně validaci na straně klienta, tak se můžete velmi snadno někde překlepnout a jsou to
všechno tři jazyky, které na to nějak nezařvou. Jo? Takže většinou se ten překlep dohledá až takovým způsobem, že prostě zjistíte, že se vám nějaká položka nevyplňuje, neposílá se do databáze. Není to úplně nejpříjemnější věc. Musíte napsat validaci, napíšete ji na straně JavaScriptu a když tohle to napíšete, což je otravné, protože to píšete pořád to nové a pořád to stejné, takže většinou člověk si to skopíruje z nějakého staršího projektu, teď se tam může zanášet nějaká chyba. JavaScript nemá ani funkci na trim, musíte všechny tyhle ty funkce vymýšlet. Když to uděláte, tak přichází validace na straně serveru. PHPčko zase neumí dělat pořádně s UTF-8, parser to nesní. Když se podíváte, všechny lomítka tam jsou, všechny tagy jsou správně uzavřené, ale je tam prostě nějaká neviditelný znak, který vám to celý rozhasí. Nehledě na to, že pak nemůžete posílat nebo převádět kódování, když tu databázi potom chcete dát na správné nastavení, jak by měla být. To je taková věc, kterou snad nekontroluje nikdo. Je potřeba, aby to dělal framework. Samozřejmě ne ten framework tady tyhle ty kontroly dělá. Další příklad, máte někde select box. Kolik z vás kontroluje, jestli při odeslání select boxu uživatel vybral hodnotu, která je jedna z těch nabízených. Úplně běžně třeba ani Google to nedělal, takže ještě dřív, než Google Analytics byly v češtině, tak se dali přepnout tak, že tam bylo prostě nějaký políčko select. Vy jste si to políčko select, můžeme hnedka vyzkoušet. Já tady dám add select, třeba tam byla země, na výběr země. A byly tam k dispozici položky N jako English a D jako DUTSH. Takže to byl takovýhle formulářík na výběr země. No, člověk si pustil Firefox, ťukl si na to, místo N tady napsal cs_cz, dal to odeslat a ten Google to sežral, prostě přehodil vám na češtinu. Framework to samozřejmě kontroluje, takže country háže nul, protože prostě to není položka, která byla z nabízených, takže to bere tak, jako kdybyste nevybral vůbec nic. To se týká i radio boxu a tak dále. Potom jsou tam ještě takové dost otravné věci, co některý prohlížeče prostě mají velký problém se zápisem kódu formuláře, konkrétně se jedná o prohlížeče Internet Explorer, verze 6, 7, 8 a to je, 9 ještě není, takže ten bude další na řadě. Tam jsou takové ptákoviny, jakože zase když máte ten select box, tak on je jediný, kde když je označený select box a zrolujete myší, tak místo toho, aby se rolovala stránka, tak se roluje select box. To může být strašně otravný pro člověka, protože kolikrát se stane, že vyplňujete nějaký dlouhý formulář a nevíte o tom, že máte jakoby vybraný tom upravovat kód, aby mu to prostě tyhle věci nedělalo, musí na to myslet. Pak ještě, když máte položku, která má jenom jedno odesílací tlačítko a jeden textový input, tak pokud to člověk odešle enterem, tak se neodešle odesílací tlačítko, takže pokud detekujete odeslání formuláře tím, že v parametrech je název toho odesílacího tlačítka, tak zase Explorer vás může tady tím překvapit. Takže tam je strašně moc věcí, na které člověk musí myslet, aby prostě udělal ten formulář takovým způsobem, jaký má. A když tohleto všechno za něj vyřeší automaticky ten framework, tak je to o to jednodušší. Nehledě na to, že nahrání toho frameworku představuje, když použijeme tu minifikovanou verzi, tak to je nějaký 300 kilový soubor, který nahrajete na web a v tu chvíli tam máte nahraný celý framework a není tam žádná potřeba používat ten framework tak komplexně, jako jsem to používal tady, to znamená nějaký presenter, nějaký šablony a tak dále. Není to potřeba, vy můžete použít čistě úplně nejprimitivnější třístránkové aplikaci, můžete použít třeba jenom ty formuláře. Nebo naopak můžete v nějaké jiné aplikaci použít jenom ty šablony. Třeba takové hodně extrémní využití je, nevím, jestli znáte od Pixiho, on udělal kdysi nějaký míchátko barev. A to míchátko barev je úplně kompletně naprogramované v JavaScriptu a je tam funkce export do CSS
A ta jediná funkce použije framework, protože on si to prostě udělal v šabloně a to používá jenom šablony, nic jiného se z toho frameworku nepoužívá. Takže můžete klidně na jednu dílčí část používat ten framework. Platí tady neustále ta záležitost, že většinu překlepů, které by se třeba nemuseli v PHPčku tak snadno odhalit, tak framework na ně upozorňuje poměrně hlasitě. Dám příklad, pokud já bych se tady spletl a místo template bych napsal třeba template, jo, nebo nějaký prostě takový hloupý překlep, tak z hlediska PHPčka je to vytvoření nové proměnné. Jo. PHPčko tohle, tento zápis nevnímá jako chybu, pro tu syntax jazyka je to přirozený postup, ale když tohle uděláte, tak úplně drtivé většině případů prostě to je chyba. Tak proto ten framework na tyhle ty chyby tak reaguje adekvátním způsobem. To znamená, vyskočí opět červená obrazovka, jo, tady ten error. Červená říká, nelze číst nedeklarovanou proměnou template, jo, a mám tady zase označený ten řádek. Takže člověk koukne a vidí a hnedka tam jde a hnedka to spraví. A krásně to okamžitě funguje. Tak, já se podívám. No, my už máme úplně strašně málo času, takže... Ano. Máte ten onSubmit, co to vlastně všechno umí, tam to bylo jako pole a volil jste funkci toho PHPčka, jestli by se třeba dalo vyjádnit nějaká, nevím, Ajaxovka nebo něco takového, JavaScript nebo něco takového, do toho onSubmitu. No, toto je vlastně jakoby pole callbacků, které se mají zavolat, když ten formulář bude odeslán. Z pravidla se do toho přidává jenom jedna funkce, teoreticky lze do toho přidat víc takových funkcí. Kdybychom chtěli ten formulář odeslat na straně JavaScriptu, tak by se tady nezměnilo, na této straně by se nezměnilo vůbec nic. A byla by to věc, která by se týkala naprogramování na té klientské straně. Je to poměrně jednoduchá věc, protože už byla ve frameworku vyřešená, tak já jsem říkal, že ta komunita vlastně vytváří doplňky, tak se můžu hnedka podívat na jeden takový doplněk. Ty doplňky jsou vždycky na stránce addons.net.php.com a tady je Ajax. Teď je to tady rozdělané buď to s prototypem nebo jQuery. Asi nejzajímavější je ty Ajaxové formáře z jQuery. A pokud ten formář chcete odeslat Ajaxově, tak v podstatě jediné, co uděláte, tak zalinkujete tady tuhletu takovýhle celkem jednoduchý krátký skriptík. A on mu umožní tuhletou definici nechávat formulář automaticky odesílat Ajaxově. Můžeme to vyzkoušet, to bude uděláno hned, tak já si do té stránky přidám jQuery. Ukradnu tady tu cestu. Dám to někde jakože do hlavičky. Dále přidám tady tenhle ten skriptík. Já ho takhle úplně natvrdo zalinkuju odsud, což prosím vás nedělejte. Jo. A nakonec tady dole přidám ten, taky můžu skopírovat. Přidám tady tohle. A ono je to tady okomentováno. To znamená, tahle ta funkce říká, co se má stát po načtení stránky, tak je uvnitř této funkce. Tady je to ještě rozděláno tak, že lze Ajaxově nechat odesílat formulář, nebo Ajaxově nechat odesílat formulář při stisknutí určitého tlačítka. Jelikož my tam máme jenom jedno tlačítko, tak mně bude stačit tady tenhle ten zápis. Takže všechny formuláře, všechny formuláře při odeslání, při vyvolání události a submit
budou odeslání Ajaxově a to return file zbrání implicitnímu chování prohlížeče, takže prohlížeč to jenom odešle a nic víc neudělá. Aby jsme to viděli, že to vůbec funguje, tak tady přidám breakpoint, to znamená tady takhle, tím, že si tady dám tu tečku, tak mě ten prohlížeč na tom místě zastaví. Tak. Kde pak mám tu aplikaci? Tady mám index PHP. Takže si to teďka spustím v debugovacím režimu. Já si ten kód překopíru tady, abych to viděl. Tak, teď by se to mělo chovat v debugovacím režimu. Takže si tady vyplním nějaké záležitosti. Heslo je tuším povinné, to nevím, dám odeslat. Jo, a teďka vidíte, že mě tady se rozblikala ta událost dole. Když se podívám, když bych si teďka otevřel tady panel Locals, podívám se, tak ten formulář, to values, je skutečně pole, které obsahuje ty jednotlivé prvky, které by tam měly být. Nicméně tady není zatím žádná rozumná reakce. Vrátím se sem. Tady to vypadá, že se nic nestalo, protože to bylo odesláno Ajaxově. Tak to udělejme tak, aby to mělo nějaký efekt. Tak já se rozhodnu, že mu vrátím nějaký údaj. Přemýšlím, co mu vrátit. Vrátím mu... Já mu třeba vrátím this payload, vrátím mu položku, nazvu result a bude tady, jo, v pohodě. A this send payload. Tedy podobným způsobem, jako jsem tady dával do šablony nějaké položky, tak vždycky jsem to spál do toho template, tak teďka to dám do payload. A payload je prostě nějaký objekt, který se posílá v rámci Ajaxu. Jo? Je princip je stejný, plní se to stejně jako šablona, ale payload pošleme Ajaxově. Takže já ho naplním hodnotou a rovnou ho odešlu. Tady si zruším ten breakpoint. Aby jsme viděli, že to funguje, tak si zároveň uděláme reakci na straně Ajaxu. Tak já tady připíšu funkci, která ten payload, který tam jsem vytvořil, tak tady ho dostanu. A obdobně ten payload by tady měl mít nějakou proměnou result a já ji zobrazím ven. Takže jestli to funguje, a poté bychom mohli ještě udělat takovou věc, že ten formulář vymažeme metodou myslím reset. Tak to bude... kde já ho mám, ten formulář, já si ho uložím tady do pomocné proměnné. Takže form je this a tady nám píšu form reset. To by mohlo fungovat. Zkusíme to. Tak ještě jednou napíšu tu nějaký nesmysl, dám odeslat. To, co mě server dal do toho payloadu, do té proměnné, tak to jsem si vypsal, takže je to napsáno jo, v pohodě. A když dám OK, tak se ten formulář smaže. Samozřejmě, my bychom to mohli chtít udělat ještě nějak hezčej, že ten formulář nebude využíván tak často, takže bychom si řekli, hele, bude tam jenom odkaz, kde bude napsáno odeslat formulář. Takže bychom si tady udělali takový div, kde bude napsané odeslat vzkaz a celý ten formulář bychom skryli. No, to jsem teda moc nevyřešil, tak ještě jednou. Já mu dám nějaký ID, bude to třeba ID form. A tady, ať ten,
Ajaxový kód přímo nepíšu do toho HTML, ať ten HTML kód je čistý, tak já to nazvu třeba, že se jmenuje opener, nebo ne, jako že mám zobrazit, jako že mám udělat show, tak shower sprcha, že jo. Tak dáme opener a třeba do rel si uložím, koho má otevřít. Takže já budu chtít, aby když někdo klikne tady na ten opener, tak bude zobrazen div tady s tímhletím stejným ID. Zároveň bych si tady vytvořil třídu hidden, že tenhle ten prvek je automaticky skrytý. To bych si ostyloval někde v CSS-ku. Šoupneme to tady do toho CSS-ka, takže třída hidden bude display known. A tady přidáme ovládat, že když se klikne na ten opener, tak se musí zobrazit ten form. Tak pojďme to udělat. Takže když někdo klikne na A opener, klik, tak se zavolá funkce. A ta funkce bude mít za úkol vzít prvek. Jehož název bude stejný jako u toho aktuálního prvku, ten atribut rel, tak já to napíšu takhle, disrel, a tento prvek show, ne, dáme slide down. Tak. To by mohlo fungovat. Snad vyzkouším. Člověk nikdy neví. Dám odeslat vzkaz, tak vyjede formulář. Tak stejně dáme, když se ten vzkaz odešle, takže by ten formulář mohl zase zajet, že jo? Takže zase můžu tady vzít, že ten prvek, který byl nazvaný form, tak bude mít slide up. To bude úplně pěkné. Ještě tam přidáme takovéto kolečko Ajaxové a bude to dokonalé. Takže jak to funguje? Někdo přijde na stránku, ta je čistá, v takovém čistém Googlem designu, kliknu odeslat vzkaz, vyjede mi formulář, já tu napíšu bla, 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 bla. Dám odeslat. Odeslání proběhlo Ajaxově, to znamená, nenašla se mi další stránka, jenom prostě nějaký výsledek a formulář se zase zbalí. Když ho budu chtít odeslat znovu, tak ho mám opět vyčištěný pro další odeslání. Není zač. Ano. Můžu ukázat laděnku a jako to funguje s Firephpčkom, přibližně aspoň? Můžeme vyzkoušet takovouhle věc, že já tady udělám úplně strašlivý bug. Tady jak dávám do toho payload result, tak se spletu a místo payload napíšu mě třeba payload nebo tak. Takže udělám teďka chybu. Jo? A teďka jak to bude fungovat u toho Ajaxu. Tak zase dám tady něco odeslat, že? Vidíme všechny SQL příkazy, které byly vykonány. V tomto případě nebyl vykonán žádný SQL příkaz. Já to zase odsunu bokem. Přihlásím se demo XXX. Tuk. Ne. Jo, a tady už vidím, že byl vyvolán jeden SQL příkaz. Když chci, tak já si můžu, aby mě ty okýnka... Teď to berte tak, že já tady mám hodně zvětšenou obrazovku a ještě to mám na těch 1024, takže ono to je velké, ale dejme tomu, že abych ty okýnka chtěl mít vedle sebe, tak se ho můžu chytnout a jakmile si ho přesunu, tak on je tam zůstane držet. Takže i tady tohle okýnko si tady někde jakože přesunem. A teď okýnka tady budou zůstávat, takže když teďka budu dál pracovat s tou aplikací, dám třeba edit, tak ty okýnka tam pořád jsou. Je to samozřejmě trošku nepohodlné při takovém zvětšení, takže já si tohleto okno zavřu. A úplně nejlepší je, když máte dva monitory, na kterých ladíte, tak si to okýnko můžete nechat vyskočit fyzicky. Ono tady zmizelo a objevilo se v druhém okýnku, který si můžete přesunout jako na vedlejší monitor. Že jo? A potom dál, jak pokračujete, tak všechno se vám aktualizuje vždycky do toho okýnka. No, tady na jednom malém monitoru se to poměrně špatně předvádí, ale vy tímto způsobem získáváte ladící konzoli, která si myslím, že je šikovnější než ta, která je standardně v tom. A to je Explorer. Než ta, která je tady, ta Fire PHP.
Takže to je taková věc, která se snad tak během týdne objevuje v frameworku, tak to vidíte v premiéře aspoň. Je, konec. Tak děkuji vám za pozornost. Jestli máte nějaké dotazy, tak se klidně ptejte. Já nechci moc přetáhnout, protože jsem slíbil, že nejpozději před 7 minutama skončím. Já jsem dal dotaz na forum 26.2., tak teď nikomu ještě žádná odpověď. A jde o zabezpečení formulářů. Protože ISO mi definuje, že potřebuji vypnout autocomplete loginu, potřebuji zakázat vyšování přihlašovací stránky a potřebuju, aby se mi vždycky změnil token při přechodu od nepřihlášeného k přihlášenému uživateli. Jo. Kde je to nefé? Nastavení té autocomplete bychom si mohli udělat třeba, dejme tomu, ten na to name, jo? Že si vypneme autocomplete. Tak vezmu si tady ten prvek form name a jeho control proto type, což je jakoby ta HTML značka, tak já na této HTML značce nastavím přímo atribut autocomplete a tam se to nastaví jako off. Asi autocomplete off, jo, tak když to tímto způsobem upravíme a teďka se podívám na zdrojový, pardon, ale zase člověk vidí hned, že jo, to je právě to, co pomáhá nám jednodušším programátorům. Já si to otevřu, ten formulář. Tak když se teďka podíváte na ten zdrojový kód, tak je tady nastaveno autocomplete off. Takže tímhle tím vypnu přímo na nějakém prvku to autocomplete, aby se tam nezobrazovalo. A potom kešování stránky bych pořešil pravděpodobně přímo v té šabloně, to znamená na té credit. Jež, jak se to dává to kešování vypnout? To jsou nějaký ty cache, jak to tam je. Tam jsou na to nějaký ty metahlavičky, ne? Aby se to nekeš... No, nějaký... Mám pocit, že právě Pragma je tak, kterou všichni používají, je blbě, ale... No, ale teď si fakt, já tyhle ty věci většinou z hlavy nevymyslím, ale tam je nějaký prostě cache control. Jinak takto, on ten formulář, stejně protože je odesán postem, tak nemá žádná proxy takový formulář, nebo nesmí ho kešovat. Takže to, co se odešlo postem, nesmí být kešováno. Pokud to bude nějaká proxy kešovat, tak těžko ji přesvědčením hlavičkou cache control, aby je nekešovala. Takže to si myslím, že asi je i celkem zbytečné. Ale dá se tímhle tím způsobem vypnout kešování. Ta nula, prosím vás, to jsem tam napsal jenom tak, jo, já fakt nevím z hlavy přesně, jak tam je tuším no cache nebo něco takového. A ještě co bylo to třetí? Změní se ten token, když přichází na registrace. To se děje automaticky. Já to teda nevím. Jakmile se přihlásím nebo provedu nějakou takovou operaci, tak oni automaticky změní token. Plus ještě je dobré do těch formulářů dát... Vypnu. Dneska to bude na fóru odpovězen. Ještě u těch formulářů se dá přidat add protection, což přidá aktivní ochranu proti útoku cross-site request forgery, CSRF. Tedy token, který se ukládá do sessiony, při odeslání se zkontroluje, jestli je platný, aby někdo nepodvrhl odeslání z jiného webu. Tam je, protože to využívá sessionu, tak tam je potřeba mít nastavený dobře sessiony. No já normálně mám povolený cookies, normálně je pakuju celý výstup stránky, takže tam nedochází k žádnému výstupu, ale stejně vždycky, pokud nedám tady vypnu, tak prostě neprojde mi to. Vždycky mi to napíše, že jde o potenciální to nedokážu takhle zodpovědět. Když tak pošli mi kód a něčeho důležitého, co potřebuje takové zabezpečení a já se na to rád podívám.
se chci zeptat na Dibi, jestli je pořád aktivní a bude jako dál, nebo už to tak jo, já, jako, já jsem teda hlásil bug teprve předevčírem do fora, to bude OK, ale že s tou Microsoftem SQL 28, tak je tam nějaký problém, že v tom driveru to volá nějaký parametr se dvěma, ta metodu se dvěma parametrama a ten nový driver chce jenom jeden. Oni měnili nedávno API, takže ono to bude mluvit. No, to jo. Ono hlavně mám pocit, že asi jsi jediný, kdo to kdy použil na tu 2008. No, já si taky myslím, no. Protože já potřebuji vypsat názvy sloupců, že si dělám někdyby konzoli pro sebe. Jo. A hází mi to chybu. Já jsem to kdysi, když to bylo jako novinka, tak jsem to podle toho udělal a pak a už jsem od té doby nikdy nainstaloval Microsoft SQL, takže prostě to žije tím komunitním životem, jo? To znamená, někdo musí najít, opravit, nahlásit patch a pak jinak já tohleto... Takže když to zkusím spravit sám, pak to pošlu. Tak... To bude úplně reální. když tak to zůstane skutečně toho hlášení. Jo, díky. Tak, ještě něco? Jdeme teda do té indické. No, mělo by to, já jsem tam rezervoval kolik? 18.30, to je úplně tak akorát. Takže, kdo budete mít chuť, tak můžeme se jí to zlikvidovat.